Já myslím, že ty seš teď podrážděný jak Trpišák. Jindřich Trpišovský. Pojďme si to pustit po zápase v Budějovicích. Co se děje se Sláví na hřištích soupeřů na jaře? Já bych chtěl mluvit o nás, o našem týmu a ten výkon prostě nebyl dobrý. Inkasovaný gól přijít může, ale možná mě až překvapilo, jak tak zkušené mužstvo to dnes rozhodilo. Jsi si dlouho připravovala ty otázky. Dobře, řekněte mi tedy ještě svými slovy, co vše dnes stálo za vaším neúspěchem. Nebyl to náš dobrý výkon Českých Budějovic. Děkuju. No, naschle. Co, Ivane? To nedal. Takhle ho neznáme? Ne. To jsem překvapený. No, nedal to teda. Nebyly to těžké otázky, podle mě. Nebyly. A dokonce mi nepřišly ani hloupí, no, jako, jo? Že se může někdy stát, jako, že se opravdu těžko odpovídá, ale... Na jeho obranu musím říct, Můžu něco? No. A to, že žvejkal, to něco znamená? Tak to vysvětluje možná. Ale nevím. Elston Budvar úplně... Ne, musím říct na jeho obranu, že potom si to vyjasnil s naší kolegyní Denisou Doležalovou, omluvil se, pak už byl v pohodě, čili emoce asi po takém zápase dosáhnou i na takového trenéra, co? Před zápasem Slávy a Plzeň, další takový signál, ne? Nevím, tak já bych nechtěl mluvit za Jindru, ale spíš jako z vlastní zkušenosti. Seš po zápase, ať už jako hráč nebo trenér, je to chvilka po zápase, ty máš v hlavě spoustu myšlenek, ještě když ten zápas nedopadne tak, jak chce a probíhá tak, jak jako nechceš. A teď samozřejmě ty přemýšlíš, co na tebe ten redaktor nebo Denisa vypálí, no a zeptá se, tak jako normálně ty přemýšlíš, tak teď si ze mě dělá buď jako srandu, anebo prdel. Anebo to... No, nebo. Jo, takže já si myslím, že sice jako, tak nějak jako ta reakce nebyl tam žádný, jako žádný útok na ní, spíš takový možná pohled, jako opravdu to fakt chceš slyšet. No, tak co mám říct, prohráli jsme. No. Vláďo, viděl jsi takhle někdy Jindřicha Trpišovského? No, to takhle asi úplně ne, ale taky nedávno jsem taky viděl Klopa, takže to je asi normální, že prostě se nedaří, ty trenéři prostě jsou zklamaný z toho, že se chystají na ten zápas a prostě to nevíde, že jo, prohrajou a hraje o titul, ví to, že každý bod je důležitý, ví, že Plzeň ztratila relativně, nakonec teda získala, ale prostě oni, já si myslím, že tyhle ty, jak Slávě, Plzeň i Sparta vidí, že fakt jako základ je, si to ví, jak je, musíš vyhrát ty svůj zápas a potom můžeš koukat na ty ostatní. A když ty ten tvůj zápas nezvládneš a pravidelně se to venku stává, Slávě i venku, tak i ten trenér už toho má plný zuby, že jo. Proč zase se to nepovedlo, proč a jde to všechno za ním, protože on je trenér, on je za to zodpovědný. Říkám, že všechno, ty hráči samozřejmě v tom mají taky zodpovědnost, ale ten trenér cítí takovou tu největší zodpovědnost, že on je ten hlavní boss, který to vede ten tým, takže cítí tu svou zodpovědnost za to a potom přijde situace, kdy se ti nechce třeba odpovídat na ty otázky a jsi to jako zklamaný a může dojít k tomuhle. A nebylo to nic hroznýho. Ne, nebylo. Jako jenom se ukázalo, že on je taky jenom člověk, kterého můžou ovládnout emoce. Karle, ty jsi někdy taky měl takovouhle náladu? Jako Trpišovský? Já jsem nikdy neprohrál. To jsem si vlastně neuvědomil. To se ti omlouvám, to jsem si neuvědomil. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.